Vítam vás u dalšího streamu. Dneska budeme hrát Fiery a možná i Magic the Gathering. Podle toho, jak mi vyjde čas. Vítám vás všechny a přeju příjemné sledování. Ještě si tady otevřu stream, chat, abych věděl, kdo náhodou tady přišel a psal mi nějaké hezké vzkazy. Když v tuhle dobu nevím, jestli někdo přijde. V jednu hodinu ve středu. Si dáme, jo, v první řadě si otevřeme truhly, protože jich mám zase požehnaně. Mám dvě velké, nevím, co to znamená, ale... Otevřeme si nejdřív ty malé, haha. Nejdřív ty malé. Co tady máme hezké, jo? Vypravěč. Jsou tady známý karty. Už máme. To tohle nový, jo? To jsem neměl ještě, jo? Dobře. Dušný elementál obyčejný. Já chci jak to jedinárky, nemáme. Aha, to jsem neměl tohle, to je nový. 10 many, jo. Aha, že můžu slavnit, dobře, když bude události. OK. Poslední noční můra. Smrti už nikde viděl, ale asi v Pandoře jenom. Docela drahá. Tak zničí bytost, aha. Ocela za 6 many, jo. To je dobrý, no. Ropucha. Jsem taky neměl ještě ropuchu, jo. Aha, dobře. To známe, když nová, dobře, neměl jsem jí, ale známe jí z Pandory. Nebo aspoň já jí znám z Pandory, zobřítanec. To už všechno máme, nic novýho není, zajímavýho. Já chci jeden dárku, okamžitě mi dejte. A fialový jsou dobrý, ok, aspoň ty fialový. Střelec, aha, Pro pouštní balíček, Spojenská bytost, nemusí ani on, to je dobrý, to je docela fajn. Za 3 many to jde. Opětí Genius, to jsem viděl už v tom. Zemětvorba. To je můj. Dobře. To je jaký, když udělám nějaký balíček třeba dvoubarevný, tak se to dá využít. Jinak nevím, čemu to bude. Nevím, opravdu nevím. Ne sténání revy, ale stěna revy, dobře. Pohádka staré želvy. To je fajn. To už máme. Vrač plamene, to je taky dobrý, ale stále žádná legendárka, to není dobrý, to známe, nebeská sasanka, to neznám, může být vyvolána kdekoliv, jo, jakože je na vodě, jo, klubodí kasárně, za 0 many to je fajn, když bych udělal červeno-bílý balíček, teda bílej, z tabelu. Nejsou magicky, červeno-žluté, nebo pouštně skalnatý, když bych tomu řekl jinak. Legendárka, fialový, tři fialový, jo. Soudní den. Aha, to je dobrý, jo, že by to jako nula fire budu mít, životy na půlku a ještě zabije všechny bytosti, takže když jsem úplně v háji, tak to můžu použít, to je bílej, teda bílej. Tam bílý balíček, to je ještě pouštní balíček. Cypherův hněv. Kurva, že hodně pouštních právě dostávám. No to není úplně dobrý, no, okay, no ale... Smardový salamandr. Ok, taky fajn. A my do 10 truhliček. Padáme ty dvě velký. Asi budu špatný karty, budu zklamaný, budu plakat. Plenitel snů. Nastaví život boha na 10. Jako můj, jo. To je dobrý, jo. Tam můžu mít třeba 5 a dám na 10, jo. Můžu to zvýšit, nemůžu tím to snižovat. Tak remivou, to známe tyhle ty. Vážně nebude ani jedna legendární karta. Dobře, jo. Vážně si s tím. Paní to osnul už zase, jo. Chodec smrti. Dobře, to známe. Kopiník. Vánice, jo. Hell. Kopení kvánice, dobře. Získá to blablabla.
události, prostě ten modrý dát události, kou tam stavěný, jak to známe. Květinová hedváběnka, to je. Získá 1+4, provokaci, jakmile si líznete první událost. Zajímavý. OK. To nezní dobře, ale musím to událost nejdřív líznout. A nesmím jim říct v té době. Oltář duší. To je dobrý. To je fajn. Jo, mě jo. Aha, to není tak dobře. Já myslím, že poškození někomu jinému. Ne mě. Tak to už není tak moc fajn. Tady je výborný zemětřes. Co to je? Štrtící písek. Dobře, takže písek někoho uštrtí. Chápal, že udusí, ale uštrtí, OK. Sopečný kolos. Ten je dobrý. Ten je dobrý. Ale drahý, ale musí to, že oslavňuje. To červený balíček jako je agresivní, bych řekl. Zase ten zobřítanec, jich mám. Ale ani jedna lindárka, hodně fialových teda, no, zase na druhou stranu, což je taky dobrá zpráva. Ohnivá bouře, ne děkuji. Ohnivý elementál. Tytýstí dolem, jo, tytýstí, ne, tytýstí, pardon. Není špatný, no, ale ne, dáme si ty dvě velký, dáme si nějakou hru taky. Co tady máme? Já nevím, co to je. To je normální karta, kterou jsem měl předtím, kvůli, že ve zlatým rámečku, to je zelí. To si děláte srandu. Jo, příběh to dostal, jo. Já jsem četl, že dostal nějaký, aspoň třeba legendárku, když už, ale ne takovýhle obyčejný, no výběr, či, no jasně, víš, že jo. Architekt, no aspoň něco, nic to je jako, jakože. Tak to jsem teda zklamaný. Co to je? 1+1, to je docela fajn. No, nepotěšilo mě to. Nepotěšilo, ano. Takže si tady můžeme vyrobit, už můžu vyrábět epické karty. Takže třeba tyhle. Už mám, aha, dobře. Nějakou epickou, ne legendární tady. Tohle štěstěny, tady. Tvoříme si lovce štěstěny. To tady je to, co je tohle? Lovený psanec. No, tak psance si vytvoříme, tak. To by bylo. A teď, co budeme hrát? Mohli bychom si zkusit zase Pandoru. To by bavilo. Dáme truhly, těch máme víc. A dáme si proti hráčům. Protože je to těžší než proti počítači. Většinou teda aspoň. A co si zvolíme? Co tady máme? Hladomor je fajn. To nechci. Událost. Docela dobrý, že bych dělal pouštní balíček. Co tohle? Nepřátelské studny. Skříně žluté, jestli tam nám tady jako hra pomůže. Zbodilo průzkumníka, si zvolíme. Tady máme hezké, Drakon z Duny, za 4 many, jo. Výpad, má 3+. To stojí 4, ten stojí 3, nemůže střet, ale tak může útočit aspoň, jo. Má docela života útok, má celkem slušnej, to nechci, to nevím, jestli chci. Udělám modro pouštní balíček, já to zkusíme, no, uvidíme, jestli to půjde, hele, hra mi nahrává, no. Mantílet. Když si líznete tuto kartu, říkáte její kopii. Aha, okej, okay. Já s tebe mohu sice tohle, já to nechci, to si mu tohle. Co tady mám dál? Za každého přilého tritona. Myslím, to už mám žádného tritona. Tenhle ten je dobrý, ale udělí mi poškození. Stojí pokud jste utočili. Dáme si neutrální, tak nějakýho. Přidá bytosti.
OK, to beru, drahý jako syčák, ale OK, to jde ještě. Dává ochranu aspoň. Nechci nic tohohle. Ale tohle se možná, to se možná splní. A pozor, legendární kartičky. Tak, co my chceme? To je dobrý tohle, to beru. Větro, bouřní kolos. Topazový jak? To nechci, topazový jak asi nechte. Ale kolos se vezmu, no. To bude drahý balíček o 4,9, jasně. Tohle smrti. Bude 6, 6 a... Zničí, získá jednu fáry rnovejí ceně. A jí zase dvě karty. To je dobrý, jo. Tady nevím, jestli mám asi tam toho jaka, no, ten je docela silný. Pramení mochy. Co to dělá? A dobře, to se můžu vzít, protože mám tam docela drahý jednotky, tak když je líznu, mohlo by mi to pomoci. Potápěč, no, tady nechci ani nic z toho, no. Tak to ne. Je špatný. Rabí kletba. Řízký. What? No, kletbu, no. Jestli by mě nějakou silnou jednotku, tak by to mohlo pomoct. Dar. Objeví kartu s cenou 5 či více. Zbaví kartu přidá do ruky vašeho protihráče. Takže jako já si vyberu, to je dobrý, že mu jako nahraju dvě karty. Ale tohle je dobrý, to si beru. Akorát přijde do karet. Au. Oltář duší, co to je? Jo, to je tohle. To není úplně jako pravý ořechový, ale... Ne. Já si vezmu, asi budu litovat, ale vezmu si ho. No vlastně, zabiju se sám možná. OK, no, to nevím, jestli bude dobrý nápad. Vzkaz v hlavě, nějaký dobrý karty potřebuju, dobře, OK, to beru, větrný voják. To nemůžu použít. Na to týpka třeba za to 0-1, to je s tou mapou. Vysaje bytosti 2 body života. Elementál. Spasitel slabých. Ne a ne a ne. To je dobrý hlasatel. A urožen komise na čaj, no to se moc neplatí, já tady mám hodně těch jednotek, které jsou silný, takže to mi je úplně to. Tak klíč obrů zkusíme, no uvidíme, no. No jako tohle zní dobře, ale on stojí 4, jo. No zkusíme ho, nejlevnej. 1 plus 1, to je dobrý, ale to asi tam i nedojde, chudák. Můžete pohnout s pojistkou bytostí. To mohlo pomoct. Kalimova stráž. Produkce, dělám dvě poškození. No, že se sám nezabiju. Ještě tohle jedno si vezmeme. Drakona ještě jednoho. To je drahý, já chci něco levného, nemá to tam na skladě. Demonický losos, no dobře, vezmu si ho, ještě není na zbyt. Hejno karasu nemůžu, to nechci. Azerová budička, 4, no ještě 70, to bude, to bude balíček. To zní dobře.
taky zní dobře. Taky zní dobře, ale jsem mu tohle. Něco levného tady máme, ale se vysádí duše, no. Dělí všemu. Aha. Okarína. No, ten barček je extrémně drahý, ale my se nevzdáme, tak ještě teda, aby to netrvalo 3 dny, než si najdeme nějakou hru, to by mi nebavilo. Takže modro, modro pouštní balíček, jo. Jsem teda zvědavý, jak bude fungovat. Možná, že nebude fungovat vůbec, to je dost možný, ale uvidíme. Tebo. Hele, bej Tebo, tak to vzdál. No, čas zvládne. Ok, je to dobrý. Všechno. 37 kterou má, no tam dva poklady, uvidíme. Tak, žabí kledba, ok, to asi já nebudu. Takže teď to musím dávat pouštičku. Do tohohle bych mu vyvolal teoreticky, ale spíš. No, mohl jsem ho vyvolat spíš, což? On má lesík, no, takže to bude trilion jednotek. Poslední slova, to není úplně moc dobré. Dávný hlasatel. Mě tady bude chtít odklíčit. Můžu se dát sem. Co uděláš, chlapče? Ale hraje, prosím tě, bo tady umřu. To je hodně dobré, jo? Ale tomu dáš ty 3-5, to nevím. Jo, takže to fungovalo. Takže dar už nemusím já řešit. Takže můžu zabít. A zdá bazár. Tak, teď si dáme tyhle věci. A nemůžu nic dělat, dobře. Tě někdo vyvolá, tohle prej ne. Tam, běž do něj. A poletím k němu. Teda asi to, on se bude bránit, to je jasný. Skok kluzák. Už se bojí, hele, už se bojí. Se dal čekat. Tak to jsem teda, to teda čumím. Pro to je nebezpečné, že by se mohl to, no. Čekaj, ty nemáš to, víc? To můžu ti tam klidně dát, hele. Škoda, ten vlastně umře, bohužel. Za, jsem,
Překvapený, že se nebránil, tak potom to hledal jako na obranu. Asi mu to až nevadí. To bych mohl vložit tohohle, jestli budu manu. Wow, masakr. Musím se dát ty, ať mi to tady nedá k sobě. Co potřebuji vodu. Tam klidně budu být, ale mi to nějak nevadí. Je potřeba manu, abych mohl zabít na... Ještě jedno kolo, abych mohl zabít, teoreticky. On se musí bránit, neřekl mi, že bude furt do mě tady. Nevím, proč to tady dělá vlastně, proč leze dopředu, když tady má týpka u sebe. Drakouda z Duny. Nazdar, Vaste. Jak se máš? Co děláš? On se fakt nebrání, jo. To jsem teda z toho celý... co můžu dělat? Co tady můžu dát? Jo, všechno jsem udělal. Teď už jenom čekám. Událost. To je nějaký tebo, nějaký nesvůj. Jde to, jde to. O, padný vymahač, jo. Mě se zabít, nebo? Přebuj many. Nevíde mi to přesně, což? Wow, you are so good. A vyjde mi toho. Bang. Můžu ještě jednou teda, jo? A jdou znovu. Aha, to je smůla, chlapče. Čekal jsi takovýhle trik, co? Pam, pam, pam. Tebo, chudák, bej tebo, tak už to nehraju tu hru. Já jdem strandu. Takže první těsí bylo celkem easy. Nevím, se jak nebránil, teda mi se zdal být nějaký bezradný. Šel dopředu ke mně, ale pak jako se nebránil, jsem neviděl toho tam asi. Byl v mrtvém úhlu drakon. Pam, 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 pam. Budeš mě zase streamovat, Vaste? Zabít ledba. Půl minuty a nic. Proč tady ten zámek? Nemám tucha teda, jako popravdě. Ridaf. To je nějaký Afričan. Rovníče, pouštní balíček. To je jedno, co mi ani nehodí, ani popravdě. Tak. Co začneme, ale tady nemůžu nic dělat pořádně. Limit je neúprostnej, okamžitě. Tady máš, hraj, šmejde. Tu tady je poklady nějaký. Tady je jak. Jako jak, ne jak. No, taky mu to už tíká. Peňáze, samé peňáze, drahokamy. Tu je blow. Tady meč v konce, druhý meč. Nějaký třeba easter egg,
Tady je ryba vysmátá. Rubín. Dobře. Tak to dáme sem. Hraju, budu hrát jeho hru. Nic nevyložím. A už lesík zase, jo. To by bylo, to byl frajer a vytáhne na mě. Co to je? Jo, to je tohle. Proč furt jdou dopředu všichni? Můžete pohnout pojezdku bytostí. No, to lidi, ne? Tenhle to myslí vážně asi. To myslí hodně vážně. Chyba, chyba. Mě zabije. Jsem měl rád, jsem zabít tohohle. Vadí, no. Stane se, no. Tak to je jasný, že udělá. Když to mu umře jeden, takže. To je fajn. Jo, takhle to chce udělat. To čumím teda. Zvláštní taktika. Já bych teda spíš poslal, ty máš zabila pevně volný prostor, no. Nemůžu jít tady, já musím takhle. Tak já nemám manu, to je, nevím, jestli to je plně dobrý, no. Asi má plán. Co to máme ještě jistýho? To nemůžu dělat. Tohle to asi nezahájou ani v tohle hru, protože mi tady drtí solidně. OK. No, zahrajeme ho, no, už máme na to manu. Já vlastně nic jiného hrát nemůžu pořádně, tohle ještě, no. Že má vodní a lesní balíček, to teda, nechceš umřít, aby umřel, jo. On si sjede umřít, víš o tom. Proč s ním odešel tam, když stejně jako, musíš jít s ním na sám a to tě nepomůže. To je teda hodně dobrý. Potřeboval bych manu. Nemám manu. Nemám manu. Nemyslím to pití, ale nemyslím manu. Vlastně fiery, tak pardon. Má brand tady moje. Co vážně stavuješ? Co mu něho bojí nebo? Co uděláme? Kdyby to dám ani tři. To nemůže vlastně sklízet tenhle ten jantárek. No asi umřeš, no, co s tím? Nic si nic nenadělám. Nic mi z toho nepomůže. Takže tohle třeba by mohl přežít. No,
těžko. No, to byla chyba, no. Co to umře? Co to dělá tohle? Jo, produkci dostaneš, jo. To bude třetí. Nějak jsem to čekal. Kde ten je drak? Tady je ten drak. Tady je ten drak. Potřebuju ještě vodu. Což je v pohodě. Takhle mu to můžu zničit. Dám ho sem. Tohle dám sem. Všechny ty jednotky budou o dvě dražší. 4-5 no, to se po Pepo může. Je teda škoda, škoda. Čekaj. Zavlučí na hrdinu asi, což? Dár národně. Aha, to se úplně stalo. To pak vlastně tak štve. Já jsem si mohl odletět, co? No, jsi čak. Ježiš, já bych ho... Mohl bych ho zabít? Ale to můžu... No. Co tady máme? No to potřebuje až 4, což? To nemám. Jinou bytost. Můžu to získat ještě jednou. Což mi může pomoct. Tak. Teďka udělám teda tohle. Tohle to jen teda změním na žábu, zabiju mu ho. To mě vlastně nezajímá. Tak. Takhle. Jo. Tak, jestli bude mít klouzlo, který mě zabije, tak jsem vyhrál. Nebo nějakýho týpka, co jsem příběhne a na SD mě zničí, ale tak... Doufejme, že nemá. No, jsem vzdal. Jsem mu trošku smažil plány tím, tou dvojhrou. Že jsem mu tam dal ještě jedno své kolo. Tak to trochu nečekal. Druhá karta, ani nejde drahá. 10 money, mojí. Money, fire, pardon. No, inu. Zatím to tady klosím, jak obilí na, na tom, na žně. S tím to funguje ten balíček. Budeme ještě nějaký v té peprtina. Versus kenguru, to je krokan, ne? A já i červený balíček. Šovou zelený balíčky. Tak to ani jednoho z nich nechci teďka. A jo, ten je dobrý, ten se dá vyčarovat celkem brzo. Mám se skvěle, skvěle, ať jdou všichni do Faerie. Stáhnout a hrát povinně.
mít. Ach jo. To je vlastně zahrát čověče. Teď mám zase samý pouštní karty. To on neví. To on neví. On neví, že já vím, že neví. No to asi ví, že vím, že on nemá. Že neví. On si jde proto. Může lítat? Může. A já manu, aha. Si asi moc nevyčaruji nikoho. Jo, on získá takhle, jo. No, to je moc dobrý. Co můžu dělat? Tam stojí 4 many, jo. Teda 4 many, 4 pouště. Osm, jo. Hochu. Potřeba ty pouště, ještě bych dvě. Nedama. Ale bych je elementál. Celkem. Tak to asi uděláme takhle. Vysáme život. Díky, kámo. Stojí nulu. To je v pohodě. To asi všechno, co uděláme tak. Mě ho zabije, abych mohl použít tohle. Tak mě ho zabije. Stačí mi jedna poušť. Což on udělal, protože to nedělal, že jo. Aha. To není tak dobrý. To mě trošku zmařil plány. Chci mě to točit sám. No stále ho můžu zabít, že jo. Takhle, tohle. No, OK. Já vlastně furt tam mám pokladu, tam mám mít na to poličko, nebo VTL. Jsem zahrál ten mapě pokladu. Ještě jednu potřebu zahrát. A manu. A budu mít manu vlastně. Dobře. Tohle už je vyrovnaný soupeř, jako ty předchozí dva. Ale to asi.
teda. Můžu ho zachránit. A chci to udělat? Asi jo. A co zabít tohle, že jo? Promiňu na žávu, doufám, že se tomu dostanu. Asi prohraju tenhle ten zápas. Má tohle sičáka, to mě, tak... No, to mě posledně vadí. Tohle mi vadí, no. To mě tady bude furt ubírat. Nazdar Lexo. To je konec. Žávání v nedohlednu. Tohle dopadne bídně. Porazil jsi mě, Klokane. On přemýšlí, to jsem nečekal. Děkavý hroch, no. Hleda, že by přišla ta karta, kterou jsem si nevzal. Tohle maximálně, no. Potřeba bych, aby hnedka hrál. Což on hrát nebude. Má
takhle to můžu udělat, no. Že ještě nezemřu do Drakulu, asi možná. A zemřu příští kolo. Jsem v obležení. Obliahá mě jak Minas Tirith. Kenguru. 19-18. No, tak to je konec. Proč to udělal? Mě zbyde jeden život, no. Tady to je OP karta, no. Já třeba léčení, já jen to léčení, já mám, no, to je docela blbý. Výpad, co dělá výpad? Pohnout, no, to už mi nepomůže. Ptáka můžu volat. A jsem mrtev. Tak tady mi to ukázalo celá teďka. To hrál na toho zpěváka. Měl zpívač smrti. To je situace. To trvání není úplně dobrý, no. Jsou taky moje body, jo. Hezké. Nevím, čemu mi to vůbec je, ale mám body. Nechce dát fairy, vážně. Quiet? Quiet? Tak teď ta žabí trba přijde hnedka, no. To dík, to jsem přišla brzo. To je docela mnohem dřív. To by mi zapomohlo. Jinak v červnu vychází Warhammer Chaos Bay, takže... Na to se chystám, že to nebudu natáčet. Možná to půjde, teda, že to bude nějaký hratelný, že to bude dobrá hra, že to bude žádná špatná hra. Co já chci? Asi tohle. Co to tady má? Kartograf. Jo, až umře, tak mu dá průzkum, jo. Vážně moc rád. Já myslím, že zabije sám sebe. To bych viděl možná já. Jdem lítat. I believe I can fly. Jasně. A už jenom kouká. Chudák. Ani si nevystřelil. Sátí života, no to úplně chci dělat. To mi úplně nepomůže. Jde po mně, jo? What? Jakože, what?
Tady potřebuji manu vysávat. Fairy, pardon. Zase jsem řekl manu. To není mana, to je fairy přece. To ví každý. To ví každý malý dítě. To je teda... To byl dobrý tah. Aha, to už není, to byl dobrý tak tohle. Pim. Co já udělám? A já bych udělal tohle, ale když mu uberu, já mu nechám, necháme ho zahrát, co udělá on. Asi. Já potřebuji vlastně ještě jedno kolo minimálně. A necháme, co zahraje, no. Pokud udělá chybu a zabije tímhle, to bych mohl zabít tím ptákem následně. A on zabije podle mě, no. Tohle by bylo zbytečné, kdyby zabil svoji jednotku zase. Uvidíme. No ale to nedoletím, že zase na to dostanu. Jaj. On se vrátí do ruky, jo. Tak může umřít klidně, že? Nějak moc nevadí, on se mi vrace furt do ruky. Je, on si ubírá sobě, když vyvolávám bytosti. On pokrál zabiju to, tím, že si ubírá bytosti. Chci to, ne, chci asi vodu spíš. Chudák umře tím, že budu vyvolávat bytosti. To myslím, že ubírá mě, když si vyvolám bytosti. Já jsem to špatně přečetl. Já hloupý. Já chytrý jako liška, ne jako bík. No, akorát mi bude tady vydírat těma, no. A můžu vysát, teoreticky můžu vysát z něho životy. Sám docela dobře betonuje. Sorry chlape, nešlo to jinak. Nebo teda, on to šlo jinak, ale... Proč bych to dělal, že? Já potřebuji vodu, abych mohl mít žavý prokletí, jestli se vrátí někdy. Protože on má jenom balíček červenýho. Dík. Tady dobrý ten pták, se furt vrací do ruky. To nebylo žádná narážka, jo? To bylo... Žádný dvojsmysl. To je ten pták Ariana. Karta se vrací do ruky. I believe I can fly. To asi nemá cenu dělat. Maximálně zabije toho drakona, no. To není žádná velká ztráta. Já jsem zrovna nepotřeboval. No, on půjde po něm, no, ale co? To nevadí, jak moc, jako. Nebudu po něm stesnit ani truchlit. Vyber si, to zabiješ, no, ten se ti vrátí, tenhle. To nezabijej. Tak, chytrý chlapec. Tak to nebudu úplně... On zabije, jo. On zabije všechny, aha.
šumím teda. A že blbý, že já udělám tohle zase, že jo. Další poklad. Co si vezmu? Stáže. Bohužel je, ale nevyvolám. To dělat nebudu, to mě zabije akorát, tak to tak dělat nebudu. Takže já bych mohl teoreticky udělat tohle. Trošku moc nepříjemný život. Tak, aby se mohl vyvolat jednotku tam. A pak se můžu otočit na něho. Zabiješ mi ho, jo. Blbý, veď? Myslím, že já nezabiju, no. Takže se nechám... Tak, co já udělám? Udělám tohle. Objevím si bytost nějakou. Tající piraní si vezme. Wow. Docela OP karta se mi zdá. Jako. Jo, tady ona vlastně porazila takhle ten Ariana sama tady skoro. Tady byla sama. Plus tenhle a Drakon. Tady vyřízkovali jak... Co to je? Velitel. Aha, pozor. Tak to jsem nečekal. Tady. Já ho dělá žába docela teďka. Teďka z vlahy. Ale to nechci úplně. Ale mohu vydělat tohle. Tohle sem. Tohle sem. Budeme se utočit na něho, že? Což mi dá nějaký čas. A já jsem vlastně vyhrál, možná, pokud umí dost many a on nic nevyvolá. Blablabla. Kdy to je? 3 many dostanu, nebo 4, já už nebo dostávám many, 6 many. Znamená takhle. Ještě to můžeš jít sem, budu mít 8. Nebudu mít. Já jsem blbej, já jsem si mohl vzít manu jednu a mohl jsem to ukončit. Jaj, hlupák. No ty nemá moc many, ale tak doufám, že nevím, jestli nějaký kouzlo tady, že mi tady vyřízkuje všechny. No to musel, to můžu vysát klidně. To hell. Proč to udělal? Proč? Proč jsem zabil toho týpka, co vlastně mu ukončil hru? Ne? Nepochopil teda tenhle, tuto jeho strategii. To má týpka u svýho hrdiny a udělá hop, já jdu pryč. Proč to udělal? Why? Warum? Ke? Jsem teda úplně, jsem dostal, to mohl se vzdát rovnou. Ano. Co se dá dělat? Co na to říct?
Nic jo, ještě. No. Tak pať pán Bůh. To trvalo. Dios mio. Jaj. No, tohle je docela fajn, ale to udělám hned. Drakona nechci, no, to se zase pomohl. To je ještě horší než předtím. Why me? Tell me. Tuskrum, jej. Taková stejně nebylo nic. Míchá do vašeho balíčku mapu pokladu, no. Vypadá, že má 0-1. To je tady jako na sbírání fire. Má pěkný obrázek, ale. Jako myslím ty fialový tady ty čáry. Jako šipky, jakože. Sem jdu. Sam nejde. Á, to se lesy, jo. Každý má les. Suzy. Že by žena. No, doufám, že necháváme čekat. Typická žena. Typická žena nechává nás čekat. Poušť. No, takhle se hraje Suzy. Šup, šup a je to. Musím koupit novou židli, já máte jenom židli jako pro mě. Co to koupil? Bazaru třeba. To špatný. Moje židle umírá. Mervíder 3 osmička, no. To je teda bezvadný. Maximálně 6, jo. Musel bych hrát 3 události. No, tohle hraje zazadu, no, to bude masivní úder. Masivní biče, měli masivní biče. Nezdržuj to, prosím tě. Suzy, hraj. To mi nepomůže, to mě... Já by mi mohl pomoct, to je jedinej. Abychom ho chtěli zničit. OK, to by asi šlo. Co uděláš? Pojď tady, ke mně. Pojď, puťa. Ne, tam ne. Ne sem, sem. No, to není dobrý. No, teď doufám, že neuteče. A musí ho přesunout sem. Logistika. To problém pro něj bude. Ano, jest. Pokud on udělá to, co nechci, aby udělal, problém budu mít já. Tam půjdeš, no, samozřejmě, že to udělá. Dík. Takže se brání. Žabík ve dva. Skákající fuk, no. Dar. No to necháme, ještě druhý máme. 5, takže potřebuji ještě 3. Takže 2 vody a 1. A já potřebuji ještě tohle vlastně, no. Takže to asi budu muset pouštět. Ještě, že jsem si to všimnul. Já bych to tady chtěl mačkat, ale mi to nešlo. Budeš utočit, jo. Víš, že ti utek, no to je velmi malý útok stejně. To mě moc nevadí.
zabije, no, bohužel. Ale vody se to je pevnost. Ježiš, já víš, že jo. Ještě potřebuji další, že ještě. Že já si žábu udělám tady na toho týpka, no. On se ještě vymaxuje. A ještě. Hraně se vymaxuj. Jantárku. Suzy. Jo, další, já musím ale zabít nejdřív tohle. Já vím, aby to dalo jemu nejlépe. Tak. Co tady máme? Stáří jsou dobrý, stáří vesmíru jsou fajn. No, až dále budu sem. Tak, doufám, že mě nějak nevytrolí teďka. Co dal čekat? Víš, to jako by mu bylo tři, no. To, no, výborně, děkuju. A blbec. Kam dáš? Je docela smutný, že tady jako hraju si a on jako tam mě kouká. Já si není úplně to, co by očekal. Říká si, what the hell, proč nejde dva za sebou? To je měl týpka, ty vole, 13 nebo kolik. Ještě on to furt platí, jo? Aha, jsem nevěděl teda. Ho zabiješ. Dík. Jasně, víš, že větr bouří nájezdníku. Kašim, jak větry bouří. Víš, že nemůže na něj ani kouzlema, no. Takže prostě smůla. Jsou dobrý obraný strážce. Strážce vesmíru. Myslím, že asi tuší, že na tom není moc dobře. Má teda 4 karty, OK. Já mám tohle týka, co se mu vracím. Dá se nějak zabít vůbec? Možná pro něj na žábu třeba. Takže... Ale jim furt funguje ta schopnost? Nebo co to je to, že mu přidalo 2 životy? Nebo život a útok. Že by ta schopnost pořád fungovala? Že by se mi vrátila žába do ruky? Kdo ví? Tolik otázek a tak málo odpovědí. Ale hraj, už držuje, ale už. Suzy se naštvala. Promiň, Suzy. Nechtěl jsem to tak udělat. Aby to takhle skončilo. Takže držíme. To mě teda se mi nelíbí vůbec.
Ach jo. Já tohle nedělám. Bych zdržoval schválně, aby jako vytrestal toho, kdo hraje proti mě. Běž jako, ukáž mu, co umíš. Vysátí života, to mu zapomůžem. Když možná jo, když mu ubere tomu ptákovi Ariáně, nebo jak se jmenuje Ariana. No. Jo, Ariana. Ariana je taky někde, v nějaký hře, ne? Nebo někde. Tohle je taky vlastně hra, takže měl pravdu. Ajaj. Držovačka. Na stream pěkně. Ideální. Overwatch. Vás tady je Overwatch. Watch. Overwatch. Chci podívat asi. Po streamu. Se podívám, jestli bude ještě streamovat. A už to asi chvilku ukončíme asi. Stalo. Jo, pták mi umřel. Zase. Jak to zabil. Ne, pan s mapami mi umřel. Když mi jde. Zase ty strážci. To ne, já to nemyslím. Pryč, to my nechceme, abys tady byl s námi. Tak, už půl hodiny, tak asi to ukončíme dvě hodiny. Příště dáme nějakou další, asi magicky, nebo uvidíme. Nebo jestli možná do té doby nebude streamer, možná zahrajeme ten Warhammer Chaosbane. Vychází se ještě od června. Na to těším docela, ale mám Warhammer rád. To asi jste poznali možná. Že ten to tady rozjíždí ruka docela, no, slušně. Jo, to nechci, aby tady byla, takže to, ty si musíme zbavit, co nejdřív. Znamená, že šup. A šup. Jsem jim dotnula, no, ale... Asi umře tenhle chudák. Strážce nebude moc dlouho strážit už. Kolik má kadet ještě? 16, já mám 20. On vlastně hrál na nic, aby měl legendárky. Ještě mám, žábu už nemám vlastně, já mám jedno kouzlo žáby, takže... What? Mám dva životy? Proč mám dva životy? Nevím, proč mám dva životy, ale asi to nějak tady udělal. Že má tři karty, kde je vzal, měl žádnou. Tohle.
si... To není dobrý. To dobře zahrál, musím pochválit. Ha. Ha. Teď to musím myslet dobře. Když to bylo taky přeměnit celou dva. Jasnečka. Můžeš ještě něco tím hrát? Nemůžu. Já už jen porazí tenhle ten týpek. Jsem utočit na mě, když jsem mu to hodlo. Tohle je dobrý, to si se chodí. Takže ten pták to byla škoda, asi mě zabíjí nejdřív. Abych měl se v ruce. Ale hraj, Suzy, nezdržuj to. Vyhrává, dá se říct, trošku. Tam spí, ne? Nebo pije pivo, nebo pracuje u toho. Nebo ještě dělá jiný věci, nevím, co může dělat. Už to asi mě nezahraje ani už. Už má nulu za hru, jestli to tady jako mi to před to. To bylo. Tak. Zapať pambu. Na ní teda spíš. No, asi, ono už se odpojilo, nebo vypadlo. Asi už nehraje. Páni, po týhle hře to ukončíme. Stream. Bang, bang.
Já nemůžu bank, jo. Teď už bude, ne, ještě nebude konec. Ještě je dvě kolo. Ne. This is not good. Ona má 29 many, vážně. Lolec. Takhle je many. Co s ní bude dělat? No jo, tohle byl dobrý zápas. A mohla to vyhrát ještě Suzy, kdyby jako se snažila. Myslím, že hrála celkem dobře. Bohužel nějak odešla. Nevím proč. Bohužel, pro mě dobře samozřejmě. Já jsem rád. Vítězství! Každopádně vám děkuju za sledování, za podporu. Jestli někdo chcete dělat další videa, dejte odběr, abyste věděli, že vychází. Oni nevycházejí moc pravidelně, vychází nepravidelně, chaoticky. Já se s váma loučím a uvidíme se příště. Možná až v červnu. A to konkrétně třeba u Warhammeru Chaosbane. Takže čaues.